Káčo, kdy si na mě zase uděláš čas? Na tebe už nikdy, Tondo. Zase vy. Šup. Konečně jste tady, vy jste moje spása, pojďte. Já nevím, co s tím krámem zase je. Paní Veselá, a zkusila jste to vypnout a zapnout? No jo, několikrát. Dobrý den, penzion u Hada Monika Bystrá, prosím. Jó napot kívánok, beszélhetünk magyarul is. Igen, miben segíthetek? Igen, egy pillanat. Igen, feljegyeztem. Természetesen várjuk Önöket, viszont hallásra. Dobrý den, jsem tady správně? Dvorský, Velká Británie, to je moje paní. Vítám vás. Tak za hodinku, jo? Hodinku a půl. Za hodinu si nic koupit nestihnu. Prosím. Dobře, ale ani o minutu díl, jo? Jo, dík. Pa. Vážení návštěvníci obchodního domu, rádi bychom vás upozornili na 30% slevy ve třetím patře oddělení lobby. Přejeme vám příjemné nakupování. Dívejte, slečno, jestli má být to obložení zadní stěny v nerezu, tak ta pracovní deska, to musí být přírodní buk. Mm-hmm. Na tom jsme se už domluvili. Tento proteplí, všechno ostatní by bylo strašně studený. Dobře. Bývávalo co? Ale pořád ti to hrozně sluší, Katko. Vážně. Já bych prostě chtěla takovou tu provencálskou kuchyni. Teď se o tom zrovna tady bavíme, no. Moderní, ale aby měla takový ten starosvětský babičkovský šarm. Víte, co myslím, slečno? Ano. Koupit své přítelkyni prstýnek? Za pár dní máme výročí. Tak to je ten pravý dárek. Ale mám na něj jen 20 000. Ale to vůbec není málo. No. Co třeba tenhle? Náš nejhezčí pokoj. I s terasou. Doufám, že se tady budete cítit jako doma. To bude problém. Před 62
Roky jsme domov opustili. Je to naše první návštěva v Čechách. Tak ať se vám tu líbí. Chceme to hodně vidět. Hlavně k Špitovi. Ale no to. Taky zítra jedeme s manželem na malou dovolenou. Ano. Hm? No. Ty seš ale vůl, Ludvíku. To není práce pro mě. Jo. A na to jsi přišel až teď. Na to jsem přišel hned. A co jsi dělal předtím? Fotil jsem školy. A taky svatby. No. Co tady strašíš, prosím tě? Já potřebuju tu tisícovku na plavky. Moment. Dobrý den. Dobrý jako den. Obvykle? Dej mi pětku. Děkuju. Ať jsi včas doma. No jo, furt. Čus. Nebojte se, pane inženýre, když budete cvičit aspoň 3x týdně, tak to bude v poho. Tak to bych asi umřel. Čau. Čau. Dlouho jsem tě neviděl. Musím vybít stek. Nepotřebuješ pomoct? Sám potřebuješ pomoct. Odpal, jo? Pokračuj. Pokračuj. Tak co, pane inženýre? Přidáme trošku? Děkuji. Upozornění pro návštěvníky obchodního domu. Z důvodu údržby budou od 3 do 3:30 odpoledne uzavřeny výtahy u hlavních vchodů. Děkujeme za pochopení a přejeme příjemný den. No ale bereme snad rakev, ne? Uvidíme. Jak uvidíme? Já se mačkat nebudu. Jestli nebereme rakev, tak na žádnou dovolenou s váma nepojedu. Já taky nejedu. Sklapni. Ty sklapni. Jak dlouho jsme nebyli všichni spolu? To zase bude stát tou voprus. Prosíme maminku 5letého Matyáše, aby se urychleně dostala. Dík, co tam je? Pár docela dobrých kousků. Znám tvůj vkus. A taky pyžamo pro manžela. Někdy si připadám hrozně. Proč? Je to obyčejný smilstvo. Hodina štěstí týdně, blbý 4 hodiny měsíčně. Vážně si myslíš, že toho chceš od života moc? Ani o minutu díl.
Ty jsi tak hodnej. Já vím. Ahoj, mami. Co tady zase děláš? Mě málo, mami. Ještě mi. Abyste náhodou nesloustli. Těšíte se na dovolenou? Strašně. Jak to šlo? Jako když sereš a nejde to. Jau, ty vole, mami. Myslela jsem na tebe. Neříkej. Tak? Koupila jsem ti nový pyžamo a ten tvůj autíčkový časopis. Dáša.
Já jí říkám Dáša Šál, ale ona se jmenuje Dáša Šaldová. Ale já říkám, nikam nejdeš? To je tajný. Vždyť je pátek. Jen takovýhle věci se nepovídají kolem, aby se do té něj mohla nedovědět. Ne. Myslíšte, to dá hodně vymýšlení. Jsem tady provařená, mami, víš? Mám blbou pověst. A to si měla myslet dřív, než jsi si zkazila. Ty si myslíš, že jsem si ji zkazila schválně? To netvrdím. Jsem chtěla mít úplně normální vztah jako každá holka, co je na tom divnýho. Sex je dneska vstupenka do vztahu, chápeš? Takže teď hodláš sedět doma a čekat, že tu potkáš lásku? Láska neexistuje. Aspoň ne tady v tom zapadákově. Ale existuje. Jenom si ještě nepotkala toho pravýho. Jo, vyzkoušela jsem je všechny. Přestěhuj se. Začni nový život. A kam, mami? A za co? Máš, ukaž mi to. Dej mi to na pohyb. To je strašný škvár. Komu se to nelíbí, ať nám prdel políbí. Jau, za co? No, tak já radši půjdu dát na auto tu rakev, co? Nemusíme jí brát. To teda musíme. Bez rakve nejdem, že nesegra. Běžte spát. To je for, ne? Odchod. Dobrou noc. Dobrou. Tak já pomalu půjdu taky. A nemám ti s tím pomoct? Ne. Proč ne? Proto. A kamže to vlastně jdeš? Ven. Aha. Doma životní lásku nepotkám, ne? Jo. Mami. Ano, klíče. Vidíš to? Proč se musíš dělat sám? Jo. Počkej, pomalu, pomalu. Jo, pomalu. Vidím. Vidíš? Teče ti krev. No, jasný. Ty jsi ale pako nešikovný. To pako nešikovný je tvůj táta, slyšíš?
Čau. Čau, zlato. Čau. Co si dáš na mě? Na tebe nic, na sebe kolu. Kolu? Jo. Dobrá, dneska kolu. Ale na tebe. Jo. Na zdárek. Čau, Káčo. Čau. Konečně se taky ukážeš. Hmm. Počkej, přisedni. No, nepotravuj mě, jo? Jardo, klídej. Ty. Čau. Situace, co? Ale, Romane. Jaká? Dneska u vás prodejně. Jo. Hm. Co si dáš píklo? Jsi dostal vycházky za kuchyň. Co si dáš? Nic. Počkej, jak nic? Tak. Ten Aben. Nauč mi to, Káčo. Prosím. Co bys chtěl, prosím tě, naučit? Od tobě to nic neudělá, mě to strašně pomůže. Tak jo. Jo? Ale chci necháš podstranit to tetování. A mě tohle. To nemůžu. To nemůžu. Tak si trhni. Víš, proč se to tady jmenuje Acapulco? Napadlo tě to někdy? Hmm. Já myslím, že to je jenom blbě zvolený název.
Kohoutovice nebo šlapanice by asi znělo dost blbě, co? To je fakt. Takže Acapulco je vlastně docela v cajku. Prosím tě, jak jde pryč? Odpál. Nepracuj. Pojď spát. Dej mi ještě chvíli. Dobrý večer, pane řidiči. Doklady od vozidla a řidičský průkaz, prosím. Dobrý večer. Co to tady vyvádíš, Ludvíku? Kontroluju. Kontrolujete co? To jsem lepil já dneska. To kus, co? Tak si tam dej příště aspoň trojúhelník, vole. Jo. Proč si nerozsvítíš? Nechtěl jsem tě budit. To seš teda moc hodnej. Co jsi chtěl dát? Dostal jsem chuť na autopalce. Vem si tohle. A děkuju. Kde jsi byl tak dlouho? Kontroloval jsem billboard, co jsme dneska. Ale byli. Tahle práce tě zničí, Ludvíku. Hele. V nákupním centru mají volný místo u ostrahy. Zalíbí tě hned. Už jsem se ptala. Ale mě ne.
to je ten billboard, co si včera lepil? Jo, jo, jo. Jseš dobrý. Je krásná. Já se vůbec nedivím starším chlapům, že se jim líbí mladší ženský. Co je na tom nepřirozenýho? Co je na tom pobuřujícího? Možná to, že se jim často líbí víc než ty 50-letý. Kdybych já byl 50-letá ženská, tak jsem teda pobouřený. A hodně pobouřený. No, život je hold pobuřující. Ještě, že mi není 50. No, právě. No právě. Jasně. Tak jo. Co to je? Kostka osudu. A nestejská se ti trochu, když teď bydlíš sama? Chodí ke mně máma. Denně. Sama samotinka. Nezačínej, jo, buď tak hodnej. Szem azt a csöpp kis szád, nélküled még a mennyország is fát. Nem megyek egyedül oda, nem hagylak el, nem én soha. Co je? Nincs. Co ti mám zpívat, Egerku nebo co? No, třeba. Ako mladé dievča, už je to za nami. O stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúsku a bejvávalo. Krásný, počasí nám vyšlo. Tak jdem na to. Tak. To je pro tebe. Ivetko, vem si to. Ještě tohle. Zlato, prosím tě. Tak. Hezký, co? Dobrý den. Dobrý. Plně do roviny. Dobrý. Dolů. S výdechem. Nádech. Výdech. Dobrý. Dozadu. A rovná. Co děláš příští pondělí večer? Ještě nevím, proč. Nepozveš mě na večeři? Lokty. Lokty. Hm? Kde bereš tu drzost váhat? Jsem rozvážný. Co mě klidně zeptej, proč já? Proč já? Protože jsi poslední chlap, který mě ještě nesklamal. Lokty. Mě chybíš do sbírky. Šokuju tě? Tak bych to neřekl.
Jo, jak bys to řekl? Bych si musel ještě promyslet. A co teda ta večeře? Tak jo? Jo? Tak ale někde jinde, jo? Ne u nás v Acapulco. Dobrý. Tak v pondělí. V 7. Jo? Na parkovišti. Fajn. Já tam budu. Já taky. Fajn. Tak, jedeme. Ramena. Docela hezký, ne? Strašný. Vykašli se na ně. No tak soráč, že jsem vás nevzal rovnou na Bahamy. Mně se tu vážně docela líbí. Docela? Prosím tě, co ti je? Život není to, co chceme, ale to, co máme. Večer bychom mohli něco nakoupit. I s holkama. Co? Co je s tebou? Nic. Ahoj. Ahoj. Tam nahoře, když se scházíme. Jo. Budem chodit pořád dopředu, dozadu, zpátky, jo? Jasně. Jo, kdybys něco viděl podezřelýho, tak si to normálně fotíš telefonem, že jo? Jo. Jo, máš telefon. Jo, jasně. Počkej. Víš, že tady otevřeli nový butik s kabelkama? Tak jo, dneska máš celý 2 hodiny. Jsi zlatičko. Hlášení pro zákazníky. Našel jsem malý pejsek, čivava, černý obojek s rolničkou. Informace v prvním patře v restauraci. Hlavně musíš správně odhadnout možného podezřelého. Třeba tamhle ten, to je typický anarchista. Opakuji. Našel se malý pejsek, čivava, černý obojek s rolničkou. Informace v první patře v restauraci. Děkuji. Zdravím. Chtěl bych se ptat, bylo by možný u vás mluvit tu na 15. Jo, určitě. Kolik vás bude? 2. 18. hodina, prosím. Toho psa tady nechci vidět.
Kdyby přišla kontrola, máme průšvih. Jsem ho tady našla v centru, byl hrozně opuštěný. Dala jsem mu jen šípek. Čau. Čau. Jak to šlo? Jde to? Holky, jídlo! Dá se to vydržet? Všechno se dá vydržet. Zase špagety. Život není to, co chceme, ale to, co máme. Dobro. Máte někoho, kdo se o vás postará? Ne. Ani maminku? To radši umřu. No tak máte nebo nemáte? No nemám. Ani nějakou kamarádku? Ne. Nejlepší je v Irsku a druhá na rizikovém těhotenství. To zvládnem. Jak to chceš do prdele zvládnout? Vůbec ho neznám. To jsi mě neviděl. Bude to dobrý. Jsi debil. Dokonce umí vařit. Jamie Oliver umí vařit, já ne. Jak to, že ne? Ty seš lepší, že jo? Já ho jenom napodobuju. Ty nám přeješ?
Vstřícnost je základ. Vstřícnost se dneska podceňuje. To má být nějaká narážka? Ne. To jsou lanýže. Ty krávo, to jsou fakt lanýže. Já jsem slyšel, že jeden stojí litr nebo kolik. Cena je na váhu, ne za kus. Co je vám? Jste blbý. Mě tak napadlo, můžou muslimové lanýže, když je hledají prasata? Ale sklápněte. A kolik stovek se nám právě nastrouhal? Asi 5, 6. Co děláš prdel, ne? No a? Přejícnost je základ. Víš, Ríšo? Já se na to vážně vyseru. Teď se snad krade. Co jako hledáš, zlatíčko? Ten časák, teď tady byl. Hezká kytka. Nebuďte smutná, jste ještě mladá. Důvod ke smutku vám dá až stáří. Trošku. Mladá paní, jestli pak víte, co to je stáří. Já vám to řeknu. Postupná ztráta všeho, co dává životu smysl. Tak, proč se zase děsíš? Přijďte mě navštívit, jo? Děkuju. Já ji neděsím. Sáty a já si nespomínám, co to je. Nedokážeš říct, co je krása slovem. To je jako, teď si nemůžu vzpomenout, čem. Mám jít otevřít? Mám jít já. Ale vím, že to krása je všechno. Dobrý den. Kdo jste? Kde je Katka? Já jsem její trenér. Katka spí. Spí? Dám si děcko a budu doma, ne vůbec. Tak ať mamince zavolá, až se vzbudí. Dobře. Naschledanou. Naschledanou. Hm.
Kdo to byl? Ale jedno. Prosím tě, něco po mě leze. Kde? Na rameni. Tady nahoře. Napravím. Počkej. Ah, ježiš, ty jsi debil. Já mám to za tričkem. Dělej, prosím tě, vyndej to nějak. Vy to, ze spoda to vyklep. Vyklep to, ne? Nešahej tam. Vyklep to. Počkej. Vyklepej to tričko, normálně to vezmi a klepej, ne? Ještě. Ježiš. Dobrý. Dobrý. Vyndej mi mobil. Kde ho máš? V tašce. Jo, díky. Lucii Hrachovou vytoč. Jo. Už jsi to volala mámě? Jak asi nevíš? Ví to nahlas, ty odposlech, jo? Tady? Jo. No, Lucí, ahoj! Čau, krásko! Počkej chvilku, jo, Láďo. Zmys. Kačko? Haló, Kačí? Jseš tam? Kačí, haló? Kačko? No, Lucí. No, konečně, co je s tebou? No, čau, prosím tě. Co? Já mám v obě ruce v sádře. Cože? No, v obě. Co jsi dělala? Prostě je to hrozně dlouhý a složitý, ale jeden kluk mě vezl autem a já jsem dávala věci do kufru a já... On tě naboural, kdo? No, Láďa, takový prostě typ. Ale jak jsem se nahyla, tak on zavřel kufr a zavřel mi v obě... Ten debil mi zavřel v obě dvě ruce v kufru, chápeš to? Ty krásou, debil, na jak dlouho? Na 3 měsíce. Počeš koště? No, debil, vole. No a kdo se o tebe bude starat? No asi on? Já nechci mámu. Kde seš? Nevím, na nějaký louce. Co tam děláš? Piknik nějaký tady. Ježiš, a jak budeš chodit na záchod? No nemůžu. Nemůžu vůbec nic. Ne? No nic. Bolí to. No bolí to jak svině. No. Thank you.
Dobrý den, co pro vás můžu udělat? Všechno vybrat, prosím. Fajn, tak jsi dočkal, můžeš mě umýt. Jako všude, jestli mi rozumíš. Ale smrdím jako kanál, takže to nebude moc příjemná práce. A to ti přeju. Co se vám stalo? Ale víte, manželství. Znáte poslední slova Emanuela Kanta? Ne. Stačí. A umřel. No, co kdyby si šel na chvíli odpočinout drahý? Klíče. Jo, pardon. Promiň. Dobře jste se rozhodli, Jakube. Myslíte? Mm-hmm. No, jsme třeba k moři. K moři pojedete ještě moc krát. Všechno OK? Nepotřebujete pomoct? Ne, děkuju. Já jenom, kdyby něco, tak jsme tady.
Máš ještě nějaký přání? Jo. Umej laskavě taky tu vanu, jo? Prosím, pojď sem. Promiňte. Manželka na nákupech? Ne, se stírá, že nakupuje, ale ve skutečnosti je s milencem. Nepovídejte. No už je to tak. Vždycky na ní čeká dole na parkovišti a pak spolu odjedou někam na motorce. To jste asi tolerantní manžel, že jo? Rezignovaný by bylo přesnější. Počkejte, vy mluvíte vážně? Ano. To chcete říct, že to je pravda? Promiňte, já vůbec nevím, co na to mám říct. Nechtěl jsem vás uvést do rozpaku. A to se tady jenom tak čtete časopis, to je úchylný. Teda, promiňte. Úchylný? Hodina štěstí týdně, blbý 4 hodiny měsíčně. Myslíte, že toho chce manželka od života moc? Hezkej pejsek. Jo, ten není můj, toho jsem našla. Promiňte. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím. Dáš si? Ne. Ani pivo? Ne. Máš ještě nějaký jiný přání? Jo. By mi nikdo nelámal ruce. Tak fajn. Dneska večer tě předám matce a už mě neuvidíš, to slibuju. Pojď, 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 pojď! To je debil. To říká ten pravej. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Stalo se něco? Ten čokl je spadl z baru a zlomil si vás. To nebyl čokl, to byl šípek. Promiň.
Víš, co se mi na tobě líbilo? Jak jsi se neštítil toho špinavého brousku. Dobrý? Ještě. Někde zlý. Jsme spolu 62 let.
Co je podle vás láska? Když je to každý den aspoň chvíli pěkné. Chvíli? Tak hodina denně, to bych považovala za minimum. A když to není nesnesitelné, samozřejmě. Když to není dlouho nesnesitelné.